Františka Plamínková byla nesmírně statečná žena, která svůj život zasvětila boji za sociální spravedlnost a rovnost pohlaví. Původním povoláním učitelka, od roku 1925 senátorka. Věděla, že po ní Němci půjdou, přesto odmítla několik nabídek k emigraci. Poprvé byla zatčena hned po okupaci roku 1939, ale za několik týdnů byla propuštěna. Ovšem podruhé ji zatkli během Heydrichiády a potom byla 30. června popravena zde na Kobyliské střelnici.